Dnešního videa a jak už jste si mohli podle popisku všimnout, dnes to nebude přečteno, ale nepřečteno. Musím se přiznat, že strašně dlouho se mi nestalo to, že bych nějakou knížku po x stránkách odložila a řekla, že už to prostě číst dál nebudu, protože mi to prostě jako zabírá čas a prostor pro jiný, mnohem pro mě lepší knížky, než bylo tohle. A tohle tu knížku jsem si pořídila v rámci prostě velkého hypu ohledně téhle knížky, že to je prostě skvělý, úžasný, že tohle musíte mít. A vlastně i Lucí Zel, kterou sleduji na Instagramu, která dává informace týkající se knih, který jako za to stojí, tak prostě jako vychválila tuhle knížku do nebes, tak jsem si říkala, jo, prostě jdu do ní, koukám na ní všude možně a je to Serotonin. Tahle knížka prostě je na Instagramu, je na internetu, je na Facebooku, je v metru v Praze, na plakátech, je prostě všude. A je kolem toho strašný hype a já jsem to prostě nějak neocenila. A jak říkám, to už se mi dlouho nestalo, abych něco nedočetla, abych to odložila po nějakých 70 stránkách. A kdy představa, že to má nějakých 300 něco stran, jestli se nepletu? No, snad 370 možná i. Ne, necelých 300 stránek prostě, 270 snad a já přečetla 70 a řekla jsem, že už nikdy víc a nikdy ani stránku navíc. Já nevím, čím to je, ale mě to prostě vůbec nebavilo, vůbec mi to jako nic nedávalo, vůbec mi to nedávalo ani chuť jako v tom čtení pokračovat. A možná jsem jediná tady v té republice nebo na světě, protože všichni jako oplývají tady Michaela, Michel, on je vlastně Francouz, Michel Houellebecq, nebo jak on se jako jmenuje, to je úplně jedno. Třeba mi to napište, někdo znalejší. Ale abych vám ji trochu představila. Za prvý, mě už tak jako upozorňovala Foxy na to, že když jsem dávala tuhletu fotku na Instagram, že mi psala, no to je Odeonka, to není úplně jako jednoduchý čtení, Odeonky jsou prostě jako divný knížky, psalo mi to víc lidí, no jo, Odeonka, to si divíš prostě, jo, Odeonky jsou prostě divno knížky, složitý, těžký, prostě to je fakt jako pro nějaký fančmekry a teda. Jenomže nezlobte se na mě, ač jako Odeon třeba fakt asi takovýhle knížky vydává, já snad žádnou Odeonku doma možná už nemám. Teď si nejsem jistá, jestli Hurakami není Odeonkovej. Lhala bych, možná to tak je, ale toho ještě jako dávám. Ale tady Michela asi ne. Ale mně na tomhle nepřijde jako nic těžkýho, ani složitýho. Mně to prostě přijde úplně jako... Jo? Jako... Aby jsme přešli do obrazu. Příběh se týká skoro 50-letého chlapa, který se jmenuje Florent Claude Labrouste. Absolutně nesnáší své jméno, to je první věc a... Tak jako postupem čtení vám dojde, že vlastně už absolutně nesnáší ani svůj život, nic ho nebaví, nic ho netěší. Řeší hlavně ženský, sex s ženskýma, sex bez ženských, věty sálo dlouhý souvětí prostě úplně jako o ničem, kdy rozepisuje každou kravinu, na kterou si vzpomene. Žena, jediná ženská, na kterou vzpomíná asi jako v dobrém, je Kamil, ale bohužel k tomuhle příběhu jsem se nedostavila. Proč a co se tam stalo? Mezitím já teda narazila na příběh, kdy on tam má nějakou mladičkou Japonku Yuzu, který se chce zbavit a neví, jak to má udělat, protože už s ní nechce bejt, protože viděl jakýsi videa, co mu nedělali úplně jako dobře, co Yuzu ráda dělá, s kým a kde a proč. A takže on prostě jednoho dne se zbalí a prostě od ní odjede. A prostě přečtu vám tady takový jako kousek, který podle mě vypovídá o celý té knížce. Byli jsme v realitě a tak jsem se vrátil domů. Postihla mě erekce, což nebylo vzhledem k průběhu odpoledne nějak překvapivé. Vypořádal jsem se s ní obvyklým způsobem. No a já mám pocit, že prostě ta knížka je tak nějak jako v tomhletom duchu. Prostě já se nemám nic proti sexu, nejsem puritán a nic takového, já se o tom ráda přečtu a ani cokoliv jiného, ale tohle to je prostě... Já si představuju toho chlapa, úplně jako takového toho nechutného prostě chlapa, introverta,
nemastnej, neslaný, který si jako asi myslí, že se všichni zblázníme a který prostě řeší ten svůj nudný život a vůbec nic ho vlastně netěší a nebaví a přitom se má poměrně podle mě dobře, protože dělá práci, ve které je nějak jako dobrý a má dost peněz, takže je zabezpečen. Ale ani toho netěší, ono ho vlastně podle mě vůbec nic netěší. Vždycky narazí někde na nějaký mladý holky, tak toho jako těší velice, protože si automaticky představuje, co by s nima šlo jako dělat a mám pocit, že oni jako s ním určitě nic dělat nechtějí. Takže prostě ne, za mě tohle fakt ne a mě to nebavilo vůbec. Vůbec nic mě na tom nebavilo, což je masakr. Schválně mi dejte vědět, vy čtenáři, jestli jste tady na tu knížku narazili, jestli jste ji četli, nebo jestli jste četli něco jiného tady od toho člověka, protože už mi někdo na Instagramu psal, přečti si od něj tohle a tohle, jenomže já se přiznám, že momentálně vůbec jako nemám chuť od tohohle člověka si už jako nic jiného pořizovat, protože mě to prostě odradilo. Jestli ten styl toho psaní je už jeho stejný a podobný jako tady u toho Serotoninu, tak fakt jako za mě ne. Takže prosím vás, já vás samozřejmě nechci odradit, pokud jste o této knížce uvažovali. Pokud si ji budete chtít někdo ode mě koupit, tak vám ji klidně pošlu a prodám, protože já do tohohle už rozhodně koukat nebudu. A za mě je to velký zklamání a opět se mi jako potvrdilo, že ne všechno vyhypovaný, že je to je rozhodně, protože za mě tohleto teda rozhodně není, jo. Takže opravdu ne, Serotonin ne a já jsem to s radostí odložila. A vzala jsem si rovnou jako jinou knížku, kterou už jsem přečetla, která teda jako taky nebyla lehká, ale to se jako četlo dobře, protože to jako mě něco dávalo. Tohle mě nedalo vůbec nic, naopak mi to odebralo x hodin času před spánkem, když jsem spát mohla. Takže čau, Serotonin fakt ne. Takže jo, určitě mi když tak dejte vědět, jak jste na tom vystudovali knížku a budu moc ráda, protože za mě ne. A můžete se těšit rozhodně brzo, já jdu teďka hned točit další přečteno, tentokrát přečteno, na další knížku. Ta mi byla zaslaná, nebyla lehká, ale přečetla jsem ji a jsem ráda, že jsem si ji přečetla, takže tak. Takže mi dejte rozhodně vědět do komentářů, co vy na to, nebo na cokoliv jiného s nějakou knížkou a já budu moc ráda a zase brzo u nějakého přečteno. Čau.